Velmi neobvyklou podívanou připravilo v neděli 15. května kino Hustopeče pro nejmenší diváky. S pohádkou Mauglí do Hustopečí přijela loutkoherečka Jana Vyšohlídová z divadla U staré herečky. A kromě nádherné minimalistické scény zaujala děti především tím, že se v téměř hodinovém představení takřka nepromluvilo. Já to pozoruju, že na ty děti furt někdo mluví a oni už neposlouchají. A tady u té inscenace se mi potvrdilo, že je to baví vlastně mnohem víc, protože si sami v tom hledají svoje myšlenky, projektují si do toho svoje pocity a mají tam strašně moc prostoru pro nějakou vlastní imaginaci. A nikdo je nezatěžuje tím, že musí prostě poslouchat nějaký daný věci. A oni si to prostě sami si to prožijou a je to pro ně mnohem intenzivnější. Nezvyklé stvárnění si malí diváci zamilovali od prvních minut a v sále se střídali výbuchy smíchu s ohromeným mlčením. Příběh chlapce, který přežije v džungli jen pomocí divokých zvířat a který nakonec opustí své zvířecí přátele, aby se vrátil zpět k matce, si herečka nijak nepřikrášlovala a především konec představení byl nezvykle smutný. Má to být takový melancholický, jako člověk má být jako vlastně rád, že se to děcko dostalo zpátky k matce, ale zároveň mu má být líto toho medvěda a vlastně nemá vědět, jestli jako chce brečet anebo mít radost. Takhle já to cítím, jo, prostě i na svoje vlastní děti jsem od narození nešišlala, nemluvila jsem na ně nějak jako vyšším hláskem a já, když vymýšlíme tu inscenaci, tak já naprosto jednoznačně jako razím heslo nepodceňovat dětského diváka, v žádném případě. Protože oni nejsou jako blbí a když se jim furt bude servírovat něco, co jim jakože má stačit, aby to pochopili, no tak se nikdy nikam nedostanou. A já si myslím, že jako není jediný dítě, který by to nepochopil. Sama Vyšohlídová svá představení koncipuje právě tak, aby dětského diváka donutila splynout s příběhem a vyhýbá se proto jakýmkoliv teatrálním prvkům. Za každou cenu prostě budu to vždycky dělat, co nejlíp umím a profesionálně, aby to nesklouzlo k nějaký podbízivý prostě mrckovací zábavě. Jestli něco nesnáším, tak to je interaktivní divadlo, tahání dětí na jeviště. Já prostě razím prostě heslo, že ty lidi, co to dělají, tak nevědí, jak udělat tu inscenaci naplněnou a proto vyplňují čas tím, že rozhazují bombony a nechávají fotit rodiče prostě děti na jevišti. A já se snažím vychovávat diváka pro normální klasickou činohru. Je to teda boj, dost tvrdý, musím říct, protože ty děti jsou na to hodně zvyklí, na to, co se jim jako teď konzervuje. A někdy to docela dlouho trvá, než to pochopí. Že mají sedět na zadku a poslouchat a dostat se do té situace, vžít se do těch postav. Osobitý přístup k divadlu hustopečské děti ocenili a jak herečka říká, podobně reagují i jinde při dalších inscenacích. Každá pohádka v repertoáru divadla prochází náročným procesem, kdy od prvotní myšlenky přes scénář, výtvarné pojetí, návrh scény nebo aranžmá hudby trvá zhruba jeden rok. V Hustopečích odehraný Mauglí je jednou z těch náročnějších. Je to jako obzvlášť těžký, protože jsme vlastně narazili na to, že ten příběh není úplně jako jednoduchý a že tam jsou různé jako i motivace prostě toho jednání a teď bez těch slov jako vyjádřit prostě nějakou jako nějaký poput k něčemu, tak to bylo trošku takový jako těžší. A vlastně mě vždycky režíruje inscenace můj otec, Jiří Vyšohlíd, což je držitel tálie za celoživotní mistrovství v oboru loutkové divadlo a uznávaný odborník a děláme vlastně i hudbu, protože je i hudební skladatel. A on je dost perfekcionista, takže všechna ta představení, když je zkoušíme, tak vlastně já na tu hudbu mám úplně přesně nacvičený ty choreografie a ty jednotlivé animace, takže jako na každý zvuk vím, jaký mám udělat pohyb a je to vlastně takový jako choreografie je to, no, že moje tělo už tak jako přesně ví, kdy má vypustit jaký zvuk a pohnout čím, takže, ale je to od cviku. No.